Dobrý den, jsem nad Horní Planou, kde se v roce 1805 narodil rakouský spisovatel Adalbert Stifter. A já bych vám rád přečetl jednu jeho báseň, kterou přeložil Jan Mareš a která vyšla v knize Kohoutí kříž. Adalbert Stifter, Přítomnost. Vzpomínka mne osvěžuje, kterou srdce uchová. Přítomnost v tom večeru je stichlá, sněním nachová. Život zašumí a mine, něco však jsi mu nepředal. Byť tě osud zastře stínem, duše jasem plane dál. Sotva stmí se bez útěchy, hvězda s touhou od věkou, probouzí už jitřní vzdechy, den už není daleko.